Dobré odpoledne. A já když jsem dostal tady to krásné pozvání od Pavla Kovaříka od Trexu vůbec se zúčastnit tohle, tak abych se pravdu řekl, tak jsem si vzal 2-3 dny na rozmyšlenou. A když jsem se podíval na internet, kdo vůbec přednáší po celém světě, tak opravdu mě zamrazilo. I teď mě zamrazilo, že mám přednášet před vámi lidma kapacitou takového formátu, jako je už tady před řečníci a vůbec řečníci celý odpoledne, co tady dneska bude, takže dovolte mi malou nervozitu tímto, protože já přednáším přednášky před mojimi dětmi na školách, různé dá se říct domov důchodců a tak dále, takže Pro mě je to obrovské pozvání a obrovská vůle, abych vám přednesl to, co jsem vlastně zažil já v životě a vůbec to, co já jsem prožil. Pocházím odsud ze Znojma a chtěl jsem vám tady ukázat a přednést to, že i z takového malé vesničky, co Znojmo je ve světě, tak se dá dostat někam tady do téhle výše. Možná to bude trošku zprostě to trošku řeknu smrdět samochválou, ale ono se to moc nedá říct, kdybyste věděli ty podmínky, z kterých já jsem vyšel z tohoto městečka, tak čtyřdráhový 25-metrový bazén, jo, takže napával jsem spoustu kilometrů v tom privátku. Samozřejmě, že jsem poznal spoustu míst, světadílů, všechny světadíly jsem poznal, teda kromě Antarktidy, ale byl jsem skoro všude. To číslo, to je asi jediné číslo, když jsem se dneska na to díval, těch kilometrů bylo, když jsem končil 12. měsíc roku 2012 svoji kariéru, tak bylo 37 000 kilometrů 730. Takže to číslo je ještě větší, než je tady na tyhle prezentaci. Takže za těch 20 let, bezmála 20 let kariéry, co jsem od 9 let vlastně plaval, tady v tom znojemském privátku. A to bylo pro mě taková čest, že vůbec tenhle moment jsem mohl absolvovat. A tady vidíte ten výčet vlastně těch mých vlastně sportovních úspěchů. Já si nejvíc cením vůbec toho, že jsem v roce 2004 v Aténách mohl být vlajkonošem české výpravy, protože jako první zástupce plaveckých a vodních sportů jsem mohl nést tu vlajku, což je pro mě úctihodná věc. Tohle si budu pamatovat a předávat dál, protože ten moment, kdy zažil jsem moment, kdy fotbalisti hrajou takhle před 80 tisícama, tak pro ně už je to asi normální, ale já jsem vlastně vstoupil na ten tartan a 80 tisíc lidí řve a burácí, tak tohle byl pro mě krásný a úchadný zážitek. To je jeden z těch největších momentů vlastně celé té mé kariéry a pak samozřejmě ty medaile, ale jak říkám, tohle ve mně zůstalo a doufám, že zůstane a můžu to předávat dál. Tady jenom ten výčet těch olympijských účastí, mi nebyly z toho velké medaile, ale už jenom to, ta účast, jak jsem říkal tady z toho Znojma, když jsem se dostal až na ten vrchol. Já nikdy nepřestoupil do nějakých vrcholných týmů. Měl jsem nespočet pozvánek do amerických týmů, do anglických týmů a vždycky jsem zůstal věrný tady našim znojemským trenérům posléze, poslední tři roky kariéry jsem strávil v Brně. Takže posléze ty tři poslední roky jsem byl v Brně, jinak nevycestoval jsem za lepšími podmínky do zahraničí. Jak jsem zmínil, tohle je ten jeden z největších momentů pro mě. A já bych to trošku posunul dál, jak bylo řečeno, ukončil jsem kariéru a už během té kariéry jsem se věnoval mládeži a předával své zkušenosti malým dětem. A proto jsem přijal tuhle pozvánku sem, protože mě to naučilo neskutečné pokory. Hodně mě to naučilo přemýšlet, protože ono i co chcete dělat v tom bazénu od zdi ke zdi. Takže bych se tady pravdu přiznal, já jsem toho do školy moc nenachodil,
A tohle mě naučilo přemýšlet, naučilo mě to číst knížky, naučilo mě to vnímat lidi, naučilo mě to jazyk a za to jsem hrozně vděčný a chtěl jsem to a chci to dál předávat i té mládeži, proto dneska pořádám plavecké kempy pro děti a rozvíjím ten sport, ne, už mě nenavštěvují jenom lidi z Česka, ale lidi a rodiče mě oslovují i ze Slovenska a i z Polska, takže budu rád, když se to bude rozvíjet a všecko to tady ty plavecké kempy budu dělat dál. Vlastně ve Znojmě tady už teďka to bude 6. rokem, co to předávám, ty zkušenosti, zejména ty technické věci, kterým já jakoby osobnost plavecká jsem byl známý svojí technikou a dokázal jsem se vyrovnat třeba, určitě budete znát jméno Michael Phelps a Ian Thorpe, takže tyhle jména byly pro mě velkou motivací, abych je dokázal porazit a přiblížit se k ním. Takže tohle je poděkování mě, že jsem tady mohl stát, že jsem vám něco mohl říct a že budu doufat, že budu rád sledovat vlastně tyhle další přednášející, protože tohle je pro mě motivační práce dál do budoucna, abych mohl se věnovat a rozvíjet vůbec pro další lidi a pro další děti, které budou sportovat a nebudou sedět doma jenom toho počítače. Děkuju vám a hezké odpoledne.